tak prosíme zase trochu světla. Zjistíme, co tady vyspěkují ošivaní nové. Zřejmě čekáme ještě... Co nejdřív by se měl vrátit záhlu, tak? Napínáte vás samozřejmě záměrně. V zákulisí své zbraně. Někteří je tam stále ještě asi brusí. Ale tak to v dobrém napínavém filmu chodí. Ostatně ten, kdo má nejlépe nabroušeno, ten spíše zvítězí. To je heslo Terko, Tero, Terezo.
zastavili ty, kteří budou studentům předávat šerpy. Po mé pravici je to třídní oktávy magistra Kateřina Bendlová a předchozí třídní profesorky, ano, magistra Anna Hlašková a doktorka Eno Přechová. Po vaší pravici současná třídní čtvrté B, magistra Ivana Trpáková, a předchozí třídní profesoři magister Roman Šťastný a magister Petr Gaubner. A pro svou šerpu si pomalu přichází. Ještě než řekne přímo jména, tak na šerpě je napsáno u oktávy vzad nápis maturant a vzad nápis konec maturanta, čtvrtá léma, stříbrné šerpy a nápis hobovýku konec. A nyní přicházejí za čtvrtou léma nastupují Adéla Skotáková a Martin Weihel. Za oktávu Eva Božková a Václav Procházka. Za čtvrtou B Michaela Babíčková a Lukáš Ulrich. Za oktávu Tereza Broková a Pavel Procházka. Za čtvrtou B Aneška Forejtová a Martin Kuček. Dominika Danišová a Jaromír Jáchym. Za čtvrtou B Karolína Hlusičková a Daniela Steklá. Za oktávu Karolína Faladová a Jiří Janičata. Za čtvrtou B přichází Vendula Schlauerová a Jan Koktavý. A za oktávu Petra Jiroušková a Michael Repetný.
za čtvrtou B přivítejte Anu Herčíkovou a Štěpána Tihona. Z oktávy se vám představí Adéla Rivierová a Krištof Minomas. Za čtvrtou B přichází Petra Pekárková a Petra Kačírková. A pár z oktávy tvoří Šárka Sedláková a Pavel Pospíšek. Marie Bogusidová a Jakub Moudrý. Oktaváni Klára Švarcová a Filip Kousalík. Čtvrtá B, Gabriela Veseláková a Jakub Štefek.